kteří ho tam dali, předvolili, že se začíná vydrží, předvolili, že pár se jí zavrali a jde takové, že jsme včera odsoužili návrhu se prezidentu Orešu, naši patrý pořad Kvarovi, naši Kvarovi, Kvarovi Ladislavi, Kvarovi Svěhovi, Kvarovi, když jsem tady asi a mě tam srdečně vítám. A děkuji za nápravě, že to bylo svěhovi. A já věřím, že počasí stále nepořád pan pořadatelé zařízení, že nám vydrží, a když bude 8 hodin večer a budeme jít pod střechou, tak to zkusí. Takže může si takhle představit, až bude čas. Ten čas, který teď je pro nás vyhrazen, dopoledne odpoledne, bude věnován zápolední a vám tento zápolední přeji krásné a hodné tóny, mnoho štěstí v tom zápolení. A taktéž věřím, že všichni tady, jak jsme, my se většině tlubačí, protážeme opět to, že jsme vzdobou české myslivosti, české myslivosti kultury. Provolávám tímto vědecké hudby a myslivosti. Takže děkujeme předsedovi klubu trubačů. Skôr ako ukončíme tento slávnostný ceremoniál našimi skladbami, jeden organizačný pokyn. Chceme poprosiť všetkých majiteľov vozidiel, ktorí parkujú na tomto parkovisku pre domov seniorov, keby boli takí láskyplní a prídali milo po nástupe, si tie vozidla preparkovali, občas už zaležili sanitky a potom tým tam prístup. Takže chceme vás požiadať o výstup. Tí, ktorí tam budú na tomto parkovisku pre parkovanie. Krásny deň. Thank you.
se tady psů. Thank you.
a povolitelnou skladbu a rýz taky. Kdyby si zahrál. Thank you.
Thank you.
Děkujeme. Poprosím Martinu Novotnou, aby šla tady dopředu, a pana Václava Chaloupka. Mám na vás ještě několik otázek. Za prvé, co pak chystáte pro naše malé i větší posluchače nového? Já teď odpočívám. Já jsem dokončil takovou poměrně rozsáhlou práci, která vlastně trvalo to víc než rok. Začne to Česká televize vysílat pravděpodobně v lednu příštího roku. Jmenuje se to Novinky z přírody a je to 52 dílů po 7 minutách a každá ta minuta je jedna zajímavost z přírody, čili co zrovna roste, kvete, říjí, rodí se, kaňkuje, třeba když jsou tady myslivci. A je to
myslím si, že to je takový, pro mě to byla úžasná zábava, já jsem to dělal hrozně rád. A skončili jsme nedávno, televize už to má celý předan a já teď dělám víceméně k tomu dvě publikace, Jaro léto a Podzim zima, které budou trošičku v jiné podobě stejný náměty. Jo. Takže tam taková fotografická publikace. Když budete chtít vědět, třeba dneska je 4. června, tak se řeknete, co má ten chaloupek asi vymyslel. 4. června otevřete to a zjistíte, že třeba tam mám, že kvete Tořič, Čmelákonos. Tořič? Ano, Tořič. Já nevím, já to říkám jenom, to určitě není pravda. A co bude na konci června, července teda, tak tam bude, že začíná srnčí říje s nějakýma fotkama, s nějakým krátkým fejetonem ode mě. Tak to bude prima, to se moc těšíme, samozřejmě, děkuju velice. To si dělám taky jakoby za odměnu a pro zábavu. Děkuju. A zeptal bych se úplně stejně Martiny Novotné, co Českomoravská myslivecká jednota chystá nového pro své mladší i starší členy. Tak, jelikož je léto a blíží se nám letní prázdniny, tak já bych vás hlavně chtěla pozvat nebo udělat tady takovou malou pozvánku na národní kolo finále Zlaté srnčí trofeje, což je z místních kroužků se vyberou nejlepší děti, pak mají okresní kolo na okresních myslecích spolcích, postupují do národního kola. Takovou odměnou největší, co jim můžeme dát a poskytnout, tak je 14-denní soustředění, které se každý rok pořádá v jiné části republiky. Je to v podstatě 14-denní tábor, kde se dětem snažíme ukázat, vidím tady pejsky, takže kynologickou ukázku, učíme je péči o zvěř, vyučíme mysliveckým tradicím, samozřejmě zabrousíme i do troubení a na konci toho vzejde vítěz, celostátní vítěz Zlaté srnčí trofeje, který potom v podstatě má, můžu říct, může jít z fletku na zkoušky z myslivosti. A teď už jsou tady připraveni sokolníci se svým krátkým programem, tak já bych je poprosil, aby sem šli a předávám jim mikrofon. Tak dobrý den. Jsem rád, že se vám můžeme tady v krátkosti představit, že jsme dostali od pořadatelů tento prostor. Jsme členové klubu sokolníků při Českomoravské myslivecké jednotě. A nedávno jsme si založili Sokolnické středisko Jihlava, takže prezentujeme tady Sokolnické středisko Jihlava. Jinak klub sokolníků České republiky vznikl v roce 1967, a to 11. listopadu v Opočně byl založen, ale historie tohoto sportu je hrozně, hrozně stará. Zhruba 2000 let před naším letopočtem, kdesi ve střední Asii, už mongolský pastevec vlastně si ochočil první dravce, s kterými lovil, a pokračovalo to zhruba do nějakého 16. století. A v 16. století vlastně nastal útlum rozvojem střelných zbraní a potom nastala zase renesance. Já to budu brát hrozně zkrátka, protože máme krátký časový rámec tohoto sportu a v České republice vlastně první, kdo tuto tradici oživil, byl pan hrabě Bedřich Menzdorf Puj, který chodilící k Nového Bidžova lovil se svými jestřáby a sokoly. Poté vlastně pokračovala tato historie tím, že doktor Bedečka z Prahy, lékař, který si ochočoval dravce a lovil s nimi, pak bylo založeno Sokolnické středisko Hradec Králové, tam byl svatopluk Doubrava a pokračovalo to až do současnosti. V současné době má klub sokolníků Českomoravské myslivecké jednoty 22 středisek, my teda budeme 23. A jak jsem už říkal, nemáme právní subjektivitu, jsme vlastně při Českomoravské myslivecké jednotě. Sokolnictví, co to je? Je to umění lovu s dravými ptáky. Těch dravých ptáků, které se využívají pro sokolnictví, je poměrně široká škála. V dřívějších dobách to byl hlavně jestřáb lesní, ale všichni, kdo tady vlastně stojíme, kromě mladé kolegyně, jsme začínali na poštolce obecné jako nejpoužívanějším sokolíčkovi, na kterém jsme se to učili. Po převratu v roce 89 se nám otevřela možnost získat sokolovité dravce jako většího vzrůstu, to znamená sokola stěhovavého, raroha velkého a raroha loveckého a jejich křížence.
Tady na pódiu vlastně to vemu z kraje. Tady stojí můj kolega Václav Augustin, který napsal takovou krásnou knihu Zajetí sokolnictví. A je to vlastně, můžu si říct, dovolit největší odborník České republice na výcvik jestřába lesního. A představuje vám tady samici jestřába lesního. Ten, kdo jak je stará, jsem zapomněl? 17 let stará. 17 let stará, mají 17 let držení. Je to dravec, který loví tak, že proletuje krajinu poměrně nízko nad zemí a snaží se svou kořist překvapit. Prolétává mezi křovinami, stromy, lesem a loví vlastně od, budu říkat, drozda až do nějakého králíka nebo i zajíce schopen ulovit tento pták. Škoda, že tady nemáme od jestřába lesního samečka, toto je samice, protože byste viděli takzvaný pohlavní dimorfismus, jak je sameček vlastně o co je menší. V sokolnické mluvě se mu říká terček, protože zhruba je o třetinu menší než samice. Je to udělané kvůli tomu, když samice sedí na vajíčkách vlastně tak, aby obsedla snůžku a sameček ji zásobuje potravou, když pak mráďata povyrostou, tak začne samice lovit větší kořist, aby je uživil. Takže je třeba plesní samice Václav Augustin. Dalšího dravce, kterého tady má mladá kolegyně naše Zuzanka, tak je sameček Radoha Velkého. Je to dravec, který se vyskytuje vlastně ve stepích Asie a v Maďarsku, tady v Evropě, zasahuje svým biotopem na Slovensko a poslední dobou se šíří stále na západ, takže hnízdí u Brna. Je to dravec, je to sokolovitý dravec, takže loví jako z větší výšky než jestřáb, bych to nazval, ale dokáže lovit i na zemi. Takže je takový univerzální, opět je to sameček tedy, samici Raroha tady na pódiu nemáme, ale vzadu, když se podíváte, tak vám můžeme předvést. Takže sameček Raroha Velkého a Zuzana Richtrová. Další ptáček, který má tady vedle moje přítelkyně, tak je to samec sokola stěhovavého. Sokolnictví, jak už je zřejmé z názvu, vlastně sokol má ve svém názvu vlastně jméno sokol, je to ve všech jazycích, německy falconry například, takže anglicky falconry, takže je to sameček sokola stěhovavého. Tento druh loví tak, loví jenom teda ptáky v přírodě, je to takzvaný ornitofágní druh. Vykrouží do výšky, prolétává krajinu, když pod sebou vidí nějakou kořist, tak střemlav na ní zaútočí a snaží se ji chytit. Samice sokola stěhovavého je opět mnohem větší. Má ji tady můj kolega inženýr Můdr Vratislav. Takže to je samička, takže když teď půjdu k sobě, Věra a Vráťa, tak uvidíte ten rozdíl ve velikosti samec, samice, sokola, stěhovavého. A navíc ještě můžete vidět, jak je rozdílné zbarvení těchto dravců. Sameček je takzvaně v šatě mladých, to znamená, je mu teď rok a přeplichává do finálního opeření a samice už je přepeřená v šatu starých. Jak je stará, Vráťo? Dva roky. Takže laik by ani neřekl, že je to jeden druh dravce, že vypadá úplně jinak, ale je to tak. Takže samec sokola stěhovavého a samička sokola stěhovavého. Další dravec, kterého tady máme, ukazuje vám Vráťa, je to samec vlastně Raroha loveckého. Dřív se nazýval tento nesprávně sokolovecký. Je to největší sokolovitý druh, který žije na světě. Já mám také samce Raroha loveckého a tady opět vidíte, že byste neřekli na první pohled, že je to jeden druh dravce. Vlastně je to ve zbarvení rozdíl, já mám bílého, Vráťa má černého. Je to v přírodě, čím se vyskytuje blíže k severu, ten dravec, tak je světlejší a čím k jihu, tak je tmavší. Mezi tím je samozřejmě spousta přechodových fází. Toto jsou samci, jejich váha je zhruba 1000-1100 gramů a samice tohoto druhu je až 1600-1700 gramů, takže skutečně je to nejvyšší sokol. Dokáže v přírodě zabít husu, volavku, napadá teď. Loví také ve vzduchu i na zemi. Takže to tady máme. Další dravce máme vzadu, tam se můžete podívat, je tam vír velký, jako největší evropská sova. Co tam ještě máme? Přijďte se tam podívat potom. Tak, jak ten dravec se dá vycvičit. Takže první fáze toho dravce je vůbec získat.
České republice jediný možný legální způsob je vlastně umělý odchov. Takže spousta kolegů má, se snaží o umělý odchov. Vráťa Moudr je jeden z nich, vlastně jsou chovné páry a ty snáší vajíčka a potom vlastně jsou dva způsoby, to tady nebudu rozvádět a finále je mláďátko, který musí být označeno kroužkem a inspekce při ochrany přírody vlastně nás kontroluje a všechno musí být zaevidováno, nemůžeme si dovolit nikdy žádného ptáka mimo evidenci mít. Takže dojdete si koupit za nějakým chovatelem dravce, vyberete si sokola, raroha, Káně Harisovo, jestřába. A první fáze je, že musí ten pták si na vás zvyknout. Říká se tomu získávání krotkosti. To znamená, vy s tím ptáčkem denně jste takhle na rukavici, nosíte, hladíte ho, zkoušíte ho krmit z ruky. Až se dostanete do fáze, kdy se vás přestane bát a začne přijímat potravu na rukavici. Další fáze je, že ho uvážete na nějakou šňůru a ten ptáček za váma začne pro potravu lítat na rukavici. A třetí fáze je, že ho začnete volně pouštět v přírodě a vlastně snažíte se, aby byl v co nejlepší fyzické kondici a lítal vysoko, nad váma byl zdrav. No a pak už musím rychle končit, mi tady ukazuje pořadatel, jsou dva způsoby základní lovu. První lov je, že jdete přírodou, je to klasické myslivecké ploužení v řadě a před váma vyběhne zajíc nebo vylítne bažant a vy dravce vrhnete, to jsou jestřáby, orly, krahujci a snažíte se kořist ulovit. Druhý způsob je, že sokoly lítají vysoko nad váma, vy máte pejska, který dokáže vlastně ohaře, který dokáže vystavit kořist. Pejsek vystaví, sokol střehlavým letem zautočí a buď se mu to podaří ulovit nebo ne. Jinak iluze, že každý útek je úspěšný, je naprosto klamná. Je to vlastně ten úspěch, je, dejme tomu, jedna ze 4 až 6 útoků. A my jako sokolníci máme takové heslo, že nelovíme pro kořist, ale všechno, proto všechno krásné, co se při lovu vlastně odehrává. Takže víc nám časový prostor nedovoluje, mi ukazuje pořadatel, takže já vám děkuji za pozornost a pokud budete mít nějaké dotazy nebo budete se chtět dozvědět více, tak jsme tamhle vzadu asi tak 60 metrů, máme tam stanoviště. Takže díky za pozornost a dobře se bavte. Aby přecházeli přes tribunu, jednu velkou skupinu tvoří ohaři, kontinentální německý krátkosrstý ohař. Patří tam ještě výmarský ohař krátkosrstý, maďarský ohař krátkosrstý, nemáme ho zastoupeného. Drsnosrstý je český fousek, můžu říct si české plemeno. Gryfon, Pudel Pointer a maďarský drsnosrstý, dlouhosrstý je to německý ohař dlouhosrstý a výmarský ohař dlouhosrstý, abych hned uvedl. Malý mistrlandský ohař, takže tato skupina dlouhosrstých může přejít. Z velký mistrlandský ohař. Z anglických ohařů pointer, můžeme teď říct, si předvádíme pointry, anglický setr, irský setr, Gordon setr, neboli skotský setr. U této skupiny plemen se uplatňuje jejich všestrannost a dobrá vrozenost některých vlastností. Dále jsou to slidiči, kteří mají vynikající vlastnosti pro vyhledání zvěře, hlasitost na teplé stopě a jsou i dobrý přinášeči. Cocker Spaniel, Springer Spaniel, Welsh Spring Spaniel a křepelák. Vidíte, že ne všechno zastoupeno. Další skupina honiči, brakýř ježev, číkovitý, štýrský brakýř, slovenský kopov, dále z parvářů nemáme zastoupení zde. A
nastoupí skupina norníků, která se dělí do dvou podskupin, jezevčíci a teriéři. Zřejmě půjdou první teriéři. A jezevčíci. Chtěl bych ještě doplnit, že je celá řada dalších plemen. Nemáme tu zřejmě retrievera, border terriera, bulldog. Máme? Takže může přijít. A lajka třeba se objevuje a podobně. K té informaci o loveckých psech bych chtěl říci, že jsou pořádány výstavy, to znamená pro exteriér, potom jsou zkoušky z výkonu a ten chov je řízen mezinárodní organizací a i tady u nás je to Kynologická unie. To by asi bylo tedy všechno k tomu, bohužel nepředvádíme žádné výcvikové způsoby, takže děkuji všem, kteří přišli s těmi psy a předvedli je zde všem účastněným. Děkuji vám.
je to všechno jenom možná. Má tu patří přeši. Má úplně. A drápy teda brutální. Zimě je úplně v pohodě asi, co? No, tak je jako čím větší dráles, tak tím na zimu je mý povlostí. Když to dostane dobrý krmení a je v suchu, v pohodě, má závětří, tak je normálně, já mám jestřábí víry, normálně venku, jako jo, bez toho mají Ačka, kam může zalíst a... Thank you.
Thank you.
Thank you.
Zdá se, že máme lesnici přímo od paní profesorky Kozubíkové. A my vám budeme demonstrovat, co budete dělat. Dohráli jste, tak jakože jste dohráli, vidíte, že dohrajeme, i když máme nátruhy. Tak a teď zvedneme nástroj plynule nad hlavu, to je ta pozice, a plynule ho dáme... Aha, už máme nátruhy. A plynule ho dáme do... Tak. Což bude i vizuální signál pro pokračování dalšího. S hraním každý počká, dokud nedostane pokyn od svého souseda, který odehrál. To znamená, že vždycky prosím pěkně počkejte, podívejte se a hrajte dál. Lze předpokládat, že skladbu uslyšíte již předtím. Nesmí se přeskočit žádný trubač, protože jinak bychom nemohli být zapsáni do knihy rekordů, což by bylo velmi nemilé samozřejmě. Trubači, kteří odehrají, se dostaví na místo učené závočí. Ti, kteří pojedou autobusem, se také autobusem vrátí tak, aby stihli být včas na náměstí, kde štafeta končí a následuje vyhlášení soutěže. Tak, a to je asi všechno. Ano, všichni, kdo dohrají štafetu a budou svezeni autobusy, už se nebudou vracet sem, na tohle místo, ale všichni půjdou na náměstí Masarykovo a tam to podia, kde jsme včera hráli, se všichni stojí. Ano? Natrefili náhodou. To. Ano, je tady připomínka, pozor, teďko to je velmi důležité. Skladba se může zahrát iba raz, po česky jenom jednou. To znamená, že ji nemůžete opakovat. Musíte ji jednou zahrát, a tím to skončilo. Ten další musí opakovat. Čili vždycky ji dohrajte. Jo? Když zazní hrom nebo blesk, dohrajte. Kdyby zazněl nedaleko od vás, lehněte si na zem. A dohrajte. Ale neustále hrajte samozřejmě. Já jsem neřekl, že máte přestat. Budete pořád hrát, akorát si lehnete. A ještě by bylo dobrý, kdybyste si lehli tak, aby ten nástroj byl pod váma. Če je kovovej, tak aby nepřitáhnul blesk. To by tak asi mohlo přestat. Říkáme tady, že je všechno v pořádku.
Já bych se vás možná poprosil, abyste nám ukázal tu knihu rekordů. Vidíte, tato kniha rekordů čeká na vaše jména a zapsání vás jako těch, kdo přenesli štafetu. Takže to je asi z těch informací všechno a teďko se prosím pěkně už budeme připravovat na to velké finále. Večna Lasková, kdyby mohla jít ke mně. Jako první skupina budou solisté na Lesnice, jako druhá skupina budou solisté na Borlice, po slovenské Lesnice, a jako třetí skupina budou soubory Vladění B. No a teď už musíme jenom čekat. Jan Řehoř, druhý Petr Šejbel, třetí Dominik Kašpar, čtvrtý Jan Kalenský mladší, pátý Miroslav Kotrč. Prvních pět soutěžících. Začínáme Borlicí, začínáme Lesnicema. Prvních pět soutěžících na Lesnici. A vypukla panika. Barbora Kalenská, druhá Lucie Sadílková, třetí Petr Macko, čtvrtý Petr Rolins, pátá Tereza Rudová. První trubači OMS Přerov, druhý povltavští trubači, třetí soubor trubačů VLS ČR divize Lipník nad Bečvou, čtvrtý Markazíni, pátý poltavští trubači. Mají šestí trubači z Doubravy, to znamená, že v rozstřelu jich bude všech šest. Prima, začínáme Lesnicemi, první jde Tereza Dudová. Řekl jsem to v pořadí, jak jste byli, jdete od pátého do prvního. To znamená, že teďko na Lesnice budete hrát v pořadí. Dudová, Rolins, Macko, Sadílková, Kalecká. Thank you.
Další soubor se nám představí trubači poltavští.
Takže dámy a páni, súťažné vystúpenia sú za nami. Porota zhodnotí, tým vyhodnotí a vyhlásenie výsledkov bude v 19 hodín na námestí. A práve sa dozvedáme informáciu, ako to teda bude s tou trubačskou štafetou. No, štafeta mysliveckých trubačů bude. Takže dámy a páni, poprosím vás všetci, ktorí ste sa prihlásili na to, že sa zúčastníte trubačskej štafety, aby ste sa zhromaždili o maličku chvíľočku, prídu vaši závuči, odvedú vás na vaše stanovištia a následne, hneď ako budete rozostavení, prebehne vylosovanie. Nám tady hraje na nástroj, který jste na té soutěži vidět nemohli. Je to totiž lesní roh klapkový. Rozdíl mezi tím lesním rohem klapkovým a lesnicí je Lenko v čem? Lenko, pojďte sem ke mně a tady to řekněte tady do toho mikrofonu. Že lesnice, lesnice nemá strojvo, takže tím pádem je tady mýto. No, ano, lesních rohů z konzervatoře v Českých Budějovicích. Takže každý nám řekne svoje jméno a ročník, v kterém studuje, jak daleko v té střední škole je. A musím vám také říct, že tady s námi nenápadně takhle, nebo on je vždycky takový nenápadný, stojí jejich profesor. Jmenuje se pan profesor magistr Jaromír. Já to nikdy nevím, já mu říkám Jarda, on je Jaromír Čížek. A tenhle ten můj kamarád a spolužák z Akademie muzických umění v Praze, tak on učí v Českých Budějovicích na konzervatoři tenhle ty čtyři mladé lidi, tak se nám představte, prosím. Takže dobrý den, já jsem Vítě Kolář a dokončuji třetí ročník na konzervatoři v Českých Budějovicích. Také dobrý podvečer, já jsem, jak už jste slyšeli, Lenka Kořenská a jsem v prvním ročníku. Já jsem tedy Eliška Zelenková a jsem také z prvního ročníku. No, počkat, to tedy je mezijménem. Eliška, tedy Eliška Zelenková, jako tedy, jako medvídek? To nemyslela, takže není tedy Eliška, ale je to Eliška. Prima. Dobrý podvečer, já jsem tady z nich nejstarší a chodím do čtvrtého ročníku a jmenuji se Zdenka Čížková. Tak, už víme, kdo nám bude hrát a teďko se dovíme, co nám budou hrát. Přátelé, my máme pro vás připraveno několik skladeb. Budete si muset pravděpodobně dojít k těm pultům, abyste mohli hrát. Tak. První, co uslyšíme, bude menuet od Georga Friedricha Händla. Menuet je tanec, kdo byste chtěl, můžete si skočit, ale pozor na to nerovné dláždění. Takže menuet a autorem je Händl. Jsem si myslel, že jste zapomněli tleskat, to bych vám teda musel říct. Tak tleskejte pěkně, tak tamhle vidím významné politiky, ty mohou tleskat samozřejmě ještě pěkněji. Tak přátelé, my jsme vám zahrali menuet, ale teďko pozor, přijde překvapení. Zase uslyšíte menuet. A teďko si představte, že tyhle ty dva menuety napsali dva různí skladatelé. Ten první byl Georg Friedrich Händel. A ten druhý, no když vám řeknu, že to je z opery. Ta opera měla premiéru v Praze, to je nedaleko tady odsud. Já vím, že ta Praha je daleko, ale tady ne je nedaleko relativně. Tak. A ta pražská opera, ta pražská premiéra měla obrovský úspěch. Opera se jmenuje Don Giovanni a autorem
je Wolfgang Amadeus Mozart. Tak, další menuet. Já bych tu měl zásadní výhrady, já bych ani tolik netleskal teda. Já bych tu měl jednu strašně zajímavou výhradu. Přátelé, já jsem říkal, že to je tanec. Zkuste na to tančit, jo? Pojďte sem, máme tady mladého muže, mladou dívku. Tak si takhle, položte si ty nástroje na zem. Tady si stoupněte, tuhle ne, já potřebuji lesnici bez klapky. A já vám to budu zpívat a vy mi zkuste tady na to jenom pochodovat. Pozor, a takhle to bylo. Jam, tap, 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 tam, ty dám. Tým, tap, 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 tam, vada, vadám. Tým, tap, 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 tím, tady, tap, tím, tadam, pam, pam, pam. No to je trošku rychlé, ne? Víte co, zkusíme to ještě jednou. A dáme to podle mýho. Já jsem starší, usedlej člověk. Vy se na mě podívejte, přece takhle rychle. To by po mně nikdo nemohl chtít, abych sem tančil. Tak my si to dáme ještě jednou, ale bude to podle mého. Se to daleko víc líbí, ale obzvláště jihočeští trubači, ty již mají něco za sebou dneska, se mi zdá. Tak. No ale my jsme vám teďko chtěli předvést, a proto se k nám dostala ta lesnice, jednu zajímavou věc. Když jsem říkal, že rozdíl mezi lesnicí a klapkovým lesním rohem je především v tom, že lesní roh, pojďte sem. Oni se tak derou o to, kdo bude hrát, jo, že nemůžu přemluvit. Víte, a to se tím chtějí živit. To je docela zajímavé. Jednou jim nikdo dlouho nezavolá na kšeft, aby dostali peníze a budou nešťastní. Teďko můžou hrát a nechtějí. Chápete to? Já teda ne. Pojďte sem dopředu. Dopředu. Tak jsme demokraticky vybrali jednoho a poprosil bych, aby nám Lenka Kořenská zahrála stupnici F jako František dur. Pomalu, pěkně ve čtvrťových notách. Od F1. Vidíte, já vám zkusím tu F-dur stupnici taky zahrát, ale bude to na tu lesnici. A já k tomu použiju tu zázračnou techniku krytí. Ale pozor, to nemá s krytím psů nic společného. Trubači to samozřejmě vědí, ale vy to třeba nevíte. Vy vypadáte, pane, že byste se to rád dozvěděl, tak já vám to teďko ukážu. Já budu zakrývat ten korpus takhle pravou rukou, úplně nebo částečně, a zkusím zahrát to samý, co Lenka. Ano, jihočeští trubači přišli z hotelu Slávie, já to vím. A my teďko to uděláme ještě jednou, abyste mi opravdu věřili, ale opravdu. Tady je někdo, kdo nám nevěří, já to vím. Třeba tady pan inženýr Hatiar mi nám možná nevěří. My to zahrajeme spolu, aby jsme dokázali, že přesto, že
Lenka Kořenská bude hrát F-dur stupnici na F-roch, já budu hrát C-dur stupnici na B-roch, tak budeme hrát to samý. To je galimatyáš. A teď nám můžete zatleskat. To, co jsme vám teď ukázali, se jmenuje technika krytí. A tahle technika umožnila nástroji, kterým byl lovecký roh, aby se začal vyrovnávat ostatním nástrojům v orchestru. Aby prostě mohl hrát v symfonii, kterou napsal třeba Wolfgang Amadeus Mozart, a aby mohl sedět vedle flétny, nebo vedle hoboje, vedle fagotu a vedle smycových nástrojů houslí, viol, violončel a kontrabasu. Tak to byla ta cesta loveckého rohu, který se dostal k nám před více než 300 lety. A od té doby ten lovecký roh ušel obrovskou cestu. Nejenom u nás, ale po celé Evropě a potom i dále ve světě. Nejprve se mu muselo sjednotit nějakým způsobem ladění, protože když to tenkrát dělali na začátku, nikdo nevěděl, v jakém ladění se to vlastně má udělat. A když to uřízli o pár centimetrů delší, kratší, bylo to všem jedno. Tak to se muselo sjednotit, aby bylo jasně řečeno, toto je jednotné ladění. Potom ten roh musel změnit svůj zvuk, protože on měl ten korpus menší. A tady to kroucení měl naopak větší. Bylo to proto, že na něj hráli pikéři, jízdní myslivci. A tyhle ty pikéři ten roh taky nosili přes rameno, aby prostě mohli řídit. Nebo řídit, já to asi říkám špatně, kůň se neřídí, ale jet na koni a zároveň, když se zastaví, aby mohli hrát. Takže se musela změnit ta délka toho nástroje. Musel se změnit i ta první trubka, tady na začátku, to eso, které se poněkud zvětšilo, a věc, kterou držím v ruce, nátrubek. A to všechno dohromady způsobilo, že lesní roh má dnes tak krásný a malebný zvuk, jaký teď uslyšíte v podání studentů Českobudějovické konzervatoře. Oni vám zahrají krásnou skladbu, napsal jí Telemann Suzato, a my jí říkáme, že je rychlá, je to allegro. Jsou rychlíci, ale hrajou krásně. Všimněte si, jak jim to hezky ladí. A zatleskejte jim samozřejmě. A to sice přestávka, pijeme pivo s Bobkem. Já to říkám, je to pravda? Ano, já to říkám také. Tak, a teď si posledneme, co se ovšem hlasovalo, protože to je něco jiného. Přátelé, já zas ty signály tak dobře neznám. Takže já šáhnu do kapsy, kde mám ten lístek, který jsme před přesně 40 minutami a 54 vteřinami vylosovali. A na tom lístku
je napsáno přestávka. Takže mi dovolte, abych vám poblahopřál, protože vy všichni, kteří jste se zúčastnili této štafety mysliveckých trubačů, budete zapsáni do České knihy rekordů Valpseju. Děkujeme. No přátelé, to je velký úspěch, protože 10,5 kilometrů, přesně se to všechno ještě dovíme a bude to napsáno, 10 792, ne kilometrů, ale metrů, bylo to úžasné. A my si teďko tu přestávku všichni zahrajeme, protože tady máte nástroje. Jaroušku, nezívej, vytáhni nástroj, vydejte si všichni své lesnice a horlice. Děkuji za půjčení. A já bych poprosil, abyste si zahráli přestávku v jednohlasu. Tak, jak jsme ji slyšeli. Potom si zaspíváme. A potom si zahrajeme přestávku ve více hlasu. Tak, jak pak jste, moji milí trubači? Jak pak jste na tom? Jsme připraveni? Máme se mezi sebou i zástupce emeritských škol. Rozhlíží se kolem nás. Tak přátelé, pijeme pivo s Bobkem. Hop! Protože vy to ještě nevíte, ta štafeta se dorazila, byla to přestávka, tak jak jste ji vylosovali a jsme všichni, budeme zapsáni v knize rekordů. Já teda ne, protože já jsem si to jenom kecal, ale vy jste to zahráli, tak to je báječné. Ale aby nikdo nepřišel zkrátka, protože tady vidím spoustu lidí, kteří by si rádi s námi zaspívali a nevědí co, tak já navrhuju, aby jsme zase požádali naše přátelé z hornového kvarteta, z kvarteta lesních rohů, a aby jsme si zaspívali písničku, kterou všichni znáte. Vy určitě poznáte. A budeme ji hrát jako kánon. První hlas, to budete vy. Končí to u pana Čeka. Pane Čeku, zvedněte klobouk. Druhý hlas, ten bude končit tadyhle u pana zvukaře. Pan zvukař může zpívat s náma samozřejmě, to budete hlavně vy všichni. A třetí hlas, to jste vy všichni vpravo. Ta písnička se jmenuje... Musíme trochu rozpohybovat, takhle by to nešlo. Takže všichni sem ke mně pojďte. Pojďte sem. Dáme si to ještě jednou, ale bude to vypadat trošku jinak. Pojďte všichni. Vy lenoši, napravo. Sadílkovi, pojďte. Tady chci, abyste si stoupili pěkně jak na českou besedu. A pěkně rozvojit. A vy taky pojďte sem k nám. No, pán z Horní nemusí samozřejmě, ale vy ostatní ho umíte šlapat. Tak pojďte, teda myslel jsem ty flašky samozřejmě. Pojďte sem k nám. Tak. Chci, abyste si stoupli,
a budeme pěkně dělat českou besedu. Vejvávalo, vej. Je to jasný? Pojďte sem, tady se sloukněte do dvojí, co tam jihočeský tlumači tam vyšpávali. Ne, Klusem, Robertem, to je pan Kauer. My to napíšeme zaměstnavateli do jihočeské komorní filharmonie. Pojďte sem k nám, pojďte sem, pane Kauere, Roberte, pojďte. Tak, a budeme, no pojďte. Šup. A chci vidět bejvávalo jako českou besedu. A na chlapě se vyprněte, ženský se vystačí sami. Pojďte, tady si stoupněte všichni. Kristýnko, porodci samozřejmě taky, nemyslete si, že se to dostanete. Tak, no i ty, co nosili výsledky, všichni tady budou. Tak, pojďte. Tak, chytněte se celkem za co chcete. Jsou různé výčinky, za které se dá držet. Tak, pozor. Kdo nespívá ten večer, platí pivu? Mně samozřejmě, pozor. Raz, dva a bejvávalo, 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 bejvávalo. Co se všechno dá hrát na lesní roli. A jak krásně se dá hrát. Ještě jednou, z kterýže jste ročníku, jak jste to říkali? Třetí, první, Rwanda. První, taky Rwanda. Čtvrtý, no vidíte, to když se sečte, tak je to dohromady, jestli se teda nepletu 9, jo. Vidíte, jak já umím rychle sčítat, to by mi kolikrát nikdo nevěřil tohle z toho. A dohromady za 9 let se naučili hrát takhle krásně, život je jen náhoda. Ale to není všechno, protože oni pro nás mají ještě jednu takovou skladbu, kterou vám řeknu svou plynou angličtinou. Can't help falling in love. Což znamená, nemohu si pomoci, abych se do tebe nezamiloval. Jejím autorem je nikdo jiný než známý Elvis Presley. Chlapci, užijte si to.
Přátelé, dovolte mi, abych poděkoval kvartetu lesních rohů z Českobudějovické konzervatoře, abych poděkoval jejich pedagogovi Jarouškovi Čížkovi, který je sem nedbaje na nebezpečí, kdy po silnicích hrčela voda, padaly kroupy nedaleko od nás a celkově to bylo velmi nebezpečné, tak je sem dovezl. Moc krát děkujeme. Přátelé, můžete si zbalit, máte vyděláno dneska. Děkujeme. A ti z vás, kteří se zúčastnili soutěže, tak si počkají na výsledky. Takže velký potlesk pro kvartet lesních rohů. Slyšel jsem tady nějaké nacionalistické výkřiky, tak pozor, Roberte, protože tamhle by se ti mohlo stát, že by si se dostal do klepet, víš? A to by ti nikdo nepomohl. Ano. Tak, přátelé, a teďko nastala ta situace, kdy sem musí přijít ještě někdo, abych sem se tady necítil tak opuštěně, nebyl tady tak sám, protože by se mohlo ukázat, že už opravdu nevím, co vám mám říct. Protože to je jako ta situace, jak tady byl ten kvartet lesních rohů. Tak já jsem také jako mladý štíhlý ho hrál v kvartetu lesních rohů. Jmenoval se ten kvartet Corny di Praga. Hrálo tam několik významných umělců a taky pan Kirchner, který, a proto to celé říkám, bude večer zajišťovat hudební doprovod na tom našem krásném mejdánku. A v kulturním domě. My jsme vám přijeli na jeden zámek a na tom zámku tam byla šatna a pak se muselo přes celý zámek, jako tady by se šlo prostě přes těch pět baráků, tam, kde se hrálo. A my jsme tam se uměli jednoho kolegu a ten vždycky ztrácel notu. On měl takhle paklík not a nemohl v tom paklíku najít ty správné noty. A my jsme tam přišli, zahrali jsme první skladbu. On začal listovat a říkal, no nemám. No tak, co se holt dalo dělat? Tak Tomáš mu říkal, tak Karle, běž do té šatny a ty noty si dones. Karel odešel, a protože to bylo hrozně daleko, tak to trvalo to zhruba minutu, kdy Karel hovořil tak plně a krásně jako já teďko, když najednou vedle sedící kolega udělal, a vytáhnul z kapsy klíč od té šatny a rozběh se za ní. Tak už jsme tam seděli dva. Tomáš ten stál a povídal a já jsem tam seděl. A Tomáš říkal všechno o tom skladateli, který jsme hráli, a že to má čtyři věty. A první věta, že je rychle a druhá je pomalej a třetí, že je tanec a čtvrtá je úplně rychle. A furt to takhle říkal, když tu náhle se otevřeli dveře a přes ten sál plný lidí šli ti dva kolegové a oba dva dělali. Takže každému bylo jasné, že no ty nejsou. A tak jsme tam tak seděli a Tomáš říkal, no tak my vám zahrajeme ještě jednou to samé. Otočili jsme noty a kolega povídá, já je mám vlastně tady pod těma notama. Takže takhle ta celá historka skončila. Nikdo z kolegů mých ovšem sem ke mně zatím nepřišel. A já bych poprosil pana inženýra Hatiara. Edmunde, seš tady někde? Je tady pan inženýr Edmund Hatiar? No výborně, mává na mě kloboukem a drží se za hlavu. To znamená, že pochopil, že potřebuje, aby sem k nám přišel. Já bych byl moc rád, kdybychom vám něco řekli k tomu, jak krásně proběhla minulá soutěž na Slovensku a jak krásně proběhne příští soutěž na Slovensku. Tak chlapče, snaž se. Obdivuhodné na mojom priateľovi Petrovi je to, ako krásne a dlho vie rozprávať o takýchto maličkých veciach. Takže tí, ktorí ma poznajú, vedia, že... To som sa naučil doma. Krásna vlastnosť získaná, nie je rodená, ale získaná. Tí, ktorí ma teda poznajú dlhšie, tak vedia, že sa snažím vyjadrovať skôr stručne. Čiže súťaž v Malackách prebehla. Väčšina z vás, ktorí ste tu, tam aj boli, myslím si, že bola to pomerne pekná súťaž. V prvom rade bola to súťaž, kde sme prvýkrát spoločne nastolili nejakú cestu, kde sme sa vydali po spoločnej ceste. Tak Slováci, ako aj Češi, mali za sebou už nejakých 40 ročníkov
národních soutěží. A jsem velmi rád, že ty naše vzájemné vzťahy jsou velmi dobré a že slovenský a český trubači navzájem spolupracují a jedni druhých nějakým způsobem pozbuzují, motivují, rozšiřují svůj repertoár. V Malackách byla podobná situace jako tu v Belžimové. Soutěž probíhala v nádherném parku. Byl to park okolo Kaštěla v Malackách. Musím povedať, že priatelia z Malaciek odviezli kus skvelej organizačnej práce, pretože naozaj všetko mali skvele pripravené. A myslím, že určitú paralelu vidím aj tu v Belžimove, kde súťaž prebiehala naozaj skvele, bolo všetko dopredu krásne pripravené. Jediná nevýhoda, teda, na ktorú sme zabudli, bol ten čas a to počasie bolo objednané na určitú hodinu. Vidíte, do tej súťaže, keď zahral posledný súbor, tak nám to počasie vyšlo. Už na tú štafetu sme asi nemysleli, to sme nevymodlili v tom kostole v piatok, keď sme mali tú svetohuberskú omšu. Modlili sme sa teda len za súťaž a nie aj za štafetu. Koniec koncov všetko dopadlo dobre. A ja pevne verím, že cesta, ktorú sme si zvolili, bude pokračovať ďalej a budem veľmi šťastný, keď ďalší ročník, to znamená tretí ročník Československej súťaže, budeme môcť urobiť opäť u nás na Slovensku. Ja k tomu musím podotknúť jednu vec. Víte, každý človek si myslí, že ostatní musí udelať něco, co on chce, ale on sám to udelať až tak úplně nemusí. A když my budeme chtít, aby nás navštěvovali trubači ze sousedních států, tak i my musíme ty trubače navštěvovat. A to samé platí samozřejmě pro ty sousedy. Když oni budou chtít, aby my jsme k ním přijeli, tak musí také přijet k nám. Já bych byl moc rád, aby se tohle ta myšlenka dostala do srdcí našich i slovenských trubačů a naše soutěže mohly dál pokračovat ve společném duchu. Ono to samozřejmě není nic jednoduchého. Vy, když na tu soutěž přijedete, tak vidíte to, co funguje, respektive toho si nevšimnete, a vidíte to, co v tu chvíli vůbec nefunguje. Může se stát, jako třeba nám se stalo, že jsme měli zpoždění teď, to je vidět, to je jasný. Vidíte, že prší, tak to my nemůžeme. Ale jinak nikdo vlastně neví, jaká je to práce, celou soutěž připravit. Ale je tady jeden člověk, který to ví velmi dobře. Jmenuje se Petr Šeplavý a stojí tady dole. Já bych potřeboval, kdyby jsem teď na chvilku přišel, a než nám přijdou trubači z autobusu, který tamhle jsou, tak aby mi odpověděl na jednu velmi prostou otázku. Petře, můžeš mi říct, jak dlouho se připravuje takováhle soutěž? No, podle toho, jak se to vezme. My jsme to připravili za několik minut. No, nebylo to to, co jsem chtěl slyšet, ale je to samozřejmě báječné. Já jsem myslel tu ideju, jakože bychom to udělali v Pelřimově. To rozhodnutí bylo velmi rychlé, protože tady jsou báječní lidé. Pan Honzík Štola, který teďka celý promočený, jak stavěl štafetu, odešel, se zasadil o to, že bude probíhat v Pelřimově tato soutěž. A nakonec jsme vymysleli tu štafetu, protože jsme v městě rekordů. Když se Petr ptal na to, jak dlouho jsme připravovali štafetu, všechny hodnotitelské listy dávali s Petrem Votavou, který tamhle stojí, dohromady průběh soutěže, tak to bylo několik měsíců, a ne samozřejmě v kuse, ale mnoho dní, po kterých jsme to museli připravit, a bylo to spoustu práce. Tak pokud se vám zdálo, že všechno jde snadno, že se nic nekazí, že všechno běží, tak to byla vizitka dlouhodobé přípravy a já věřím, že tam žádné velké zádrhele nebyly, že vás to bavilo, že mě nebudete do konce života nenávidět, že jsem si vymyslel štafetu a poslal vás tam v bůřce a v dešti, a že na to budete s radostí vzpomínat, až se usušíte a na večer se určitě dobře pobavíte. Tak já vám děkuju a práce s tím bylo skutečně hodně. Díky. Irena Oršová tady nebyla a my ji poprosíme, aby sem přišla.
a zahrála nám skladbu, tam je to hodně prudké. Jirenko, pojďte tady, tady z druhé strany je to lepší. My samozřejmě gratulujeme velice, protože hra na Esroch je velmi obtížná. A navíc teďko má za sebou Irena ještě 5 kilometrů, což je strašné, já bych to ani se neuplazil. Uslyšíme ary svatého Huberta, ale klidně se, Irenko, ještě vydejchejte. Tak teď to přijde. Výkon po 5 kilometrech, to je úžasný. Tak. A my budeme pokračovat. Solisté na lesnice. Po slovensky Borlica. Třetí cena kategorie solisté na lesnice z České republiky. Lucie Sadílková. Ze Slovenské republiky Dušan Hulvej. Druhá cena kategorie solisté na lesnice, Česká republika Petr Macko, Slovenská republika Karol Jančík. První cena kategorie solisté na lesnice České republiky, jsem dojat, Tereza Rudová, Slovenská republika Michal Olos. Celkovým vítězem se stala Tereza Rudová a zahraje nám nějakou skladbu. Tak si to, Teresko, rozmysli, až dostaneš tu cenu. Teresko, tak sem k nám pojď. Co pak nám zahraješ? Znělka Kladská od Josefa Selementa. Já všem gratuluju.
Děkuju. A já se moc omlouvám. Honzíku Řehoři, prosím vás, pojďte nám zahrát. Jak to máme takový trochu posunutý v těch časech, my jsme na vás zapomněli. Ale to bychom nechtěli. Tak pojďte. Děkuju vám. Děkuji, můžete jít. Tak než pan Řehoř přijde, ale klidně tleskejte. Kdybyste tady stáli vy, tak taky byste chtěli, aby se vám tleskalo. Tak tleskejte. Řekněte mi, co budete hrát. Rozhovor po úspěšném lovu. Myslel jsem si to, děkujeme moc krát a gratulujeme. Nyní mi dovolte, abych přistoupil k vyhlášení zvláštních cel. Cen budou tři. Bude to nejmladší účastník, nejlepší středoškolský soubor a ku podivu nejstarší účastník. Takže nejmladší účastník je Daniel Koliák, mladší 8 let. Danieli, pojď k nám. Nejlepší středoškolský soubor je soubor, který myslíte? Česká lesnická akademie Trutnov. A nejstarším účastníkem je pan Martiš. Pane Martiš, pojďte k nám. Původně jsme mysleli, že bychom poprosili, no středoškoláci, vy jste, víte, výborný nápad, stačí jeden, jo? Stačí jeden člověk, tak, tak, výborný, stačí jeden člověk. Mám tady některé kolegy, kteří zásadně říkají něco, co nechci slyšet. Tak, je to výborný, Trutnováci, ale tak, stačí jeden. Poprosil bych, aby byly ceny předány. Já jsem původně myslel, že bychom nechali zahrát nejstaršího účastníka, ale vy už jste ho slyšeli. On by se nás totiž všechny mohl strčit do kapsy, tak radši tu potupu nebudeme poslouchat, naší, mladáš, mladších, a spokojíme se s tím, že se taky snažíme. Pane Martiši, jste úžasný. Tak, děkujeme velice. Děkujeme, pánové. Můžete jít. A jsme u souboru. Třetí cena kategorie soubory S. Jihočeští trubači. Druhá cena kategorie S. Tam se to vždycky střídá. Jo? Tak teďko je druhá cena trubači OMS Přerov. A první cena, jak už to tak bývá, trubači Zábřeh. Gratulujem. A zábřeští, pojďte nám zahrát. Tak soubory, pojďte, nastartujte se. Takže jihočeští trubači, tady je zástupce, pan Robert Tauer. Vladimír Sekera je za OMS Přerov. A kde pak máme děvčata ze Zábřehu? No, konečně jsou tady skoro všechny ženy. Tak velký potlesk. Diplom pro nejlepší slovenský soubor v ledění S dostává Hrádocký S kvartet. Také bych poprosil zástupce pro předání převzetí diplomu.
Dovoluji si upozornit, že hra na esroch je mnohem obtížnější než hra na lesnice. Ten esroch je delší, tóny jsou blíž u sebe a velmi těžce se do nich člověk strefuje, aby čistota byla přijatelná. A náš soubor vítězný, trubači Zábřeh, nám princezny zahrají prince. Prince Eugena. Tak dámy a pane, pojďte k nám. Krásně zahrané, krásným zvukem, děkujeme velice. Pořadí slovenských souborů vladění B. Třetí cena kategorie soubory B ze Slovenské republiky, trubači Šariša z Prešova. Druhá cena hrádocké trio a vítězem slovenských souborů se stávají trubači střední odborné školy lesnické z Prešova. Prosím, pojďte k nám a prešovští nám zahrajte. Tak přátelé, tleskejte, tleskejte, ať se zahřejete, teď musíte být zmrzlí. Tak prešovčení, pojďte sem a co pak nám zahrajete? Pojďte, chlapi. Prievod dědinů s veselými muzikantmi. Já vám to přeložím, to je průvod vesnicí, je to z Cepských fanfár od Petra Vacka. Tak, chlapi do toho. Budete vidět, co říkám, vy jste z té Kalvárie ušli daleký kus cesty. Gratuluju, krásné, krásné, jen pojďte. Tak a velké finále, jak dopadlo velké finále? Nejlepších pět souborů si to rozdalo ve velkém finále. Musím teda říct, že ono se nám to opakuje, to pořadí, ale
ty výkony jsou čím dál tím lepší, a to myslím úplně u všech. Takže soubory B, třetí cena v kategorii souborů B, trubači, Lipník. Dlouholetá práce paní profesorky Kozubíkové nese neustále své plody a lipničtí trubači, pojďte k nám. Tak. Druhá cena kategorie soubory B, to jsou Povltaváci, povltavští trubači. A kdo pak to tak asi mohl vyhrát? Zakřičte to všichni, protože to všichni víte. Ano, Přerov! Pojďte, Přerováci! Trubači OMS Přerov, první cena, báječné výkony, překrásné skladby, úžasné hraní. Pojďte k nám, přátelé. No vy jste přišli z druhé strany, vy jste mě vylekali teda. Já vám gratuluju, pojďte si nejdřív vzít ocenění a pak nám zahrajete. Milí trubači, ještě jedna malá organizační informace. Protože jste ještě stále neobdrželi výsledkové listiny, tašky, kde máte upomínkové předměty, pamětní listy, tak tato věc se odehraje právě u vchodu do kulturního domu, kde vám tyto věci vydáme. Takže nashledanou kulturáku. Tak my vám zahrajeme předehru k opeře Giacchina Rossiniho Wilhelm Tell. Já bych poprosil předsedu poroty Karla Šimka, aby zhodnotil soutěž a oznámil kvalifikanty na druhé mistrovství Evropy, které bude. Pane předsedo. Milí trubači, vážené dámy, vážení pánové, soutěž skončila, ceny jsou rozdány a dovolte mi, abych krátce zhodnotil úroveň celé soutěže. Porota měla velmi těžkou práci. Hlavně z toho důvodu,
že se zvedla úroveň nejen souborů, ale i solistů. To byl jeden z našich poznatků, který nás trochu zaskočil, ale snažili jsme se soutěž posuzovat skutečně objektivně a myslím si, že dosažené výsledky všech vedou k vaší spokojenosti. Druhý poznatek byl ten, že kromě pana Mikloše, trubače v úctyhodném věku, se nám rozšiřuje trubačská základna i opačným směrem a objevuje se tu stále více nových tváří. Jsou to studenti lesnických škol, žáci základních uměleckých škol a ti všichni se loveckému troubení věnují. My jsme za to rádi, protože nastoupili cestu, která jim byla ukázána a drží se jí. Děkuji všem svým kolegům, po mé levé ruce, členům obou porod a spojené velké porotě pro velké finále a kvalifikanty pro druhé mistrovství Evropy v loveckém troubení vám přečte Petr Duda. Děkuji. Na druhé mistrovství Evropy se kvalifikovali vítězové jednotlivých kategorií, čili kategorie soubory S, trubači Zábřeh, kategorie soubory B, ze Slovenska trubači z Prešova a z Čech trubači OMS Přerov. Toto jsou kvalifikanti na druhé mistrovství Evropy. Děkuji. Já bych zatleskejte, ano, děkuji. Já bych vyzval ředitele soutěže inženýra Lubomíra Nechvátala k předání putovního tesáku předsedovi klubu slovenských trubačů Edmundu Hatiarovi. Edmund. Edmunde, dovolte, abych vám popřál, předal krásný tesák jako štafetu pro ten příští rok úspěšný soutěže trubač u vás na Slovensku. Poděkoval vám za účast. Děkuji velmi pěkně. Je to pro mě velká čest převzít tento tesák. Robím to už po druhýkrát. Velmi se těším. Je to zároveň velká zodpovědnost a budem se těšit na společné stretnutie dňa 3.6. v Hronseku. Na Slovensku je to malebná dedinka medzi Zvolenom a Banskou Bystricou, kde je nádherný zámok, park a artikulární kostol pre 1200 ľudí, kde si zahráme spoločne mši a koncert. Takže nesmierne sa teším a všetkých vás pozývam na budúci rok na Slovensko. Vážení priatelia, zároveň mi dovolte poďakovať organizátorom tohto ročnej súťaže. Myslím si, že všetci môžeme zhodnotiť, že súťaž bola veľmi pekná, bola krásne zorganizovaná. A ja by som si dovolil organizátorom, to znamená Okresnému mysliveckému svazu v Pelhřimove, odovzdať taký malý upomienkový predmet. Je to obraz Tibora Andrašovana a Palka Porubana, čo boli zakladatelia a nestory nášho slovenského polovníckého trúbenia. Takže pevne verím, že nájde svoje miesto niekde na OMSu a bude im pripomínať tieto nádherné chvíle. Takže ďakujeme veľmi pekne. Takisto treba poďakovať všetkým zúčastneným trubačom. Treba poďakovať našim vzácným priateľom, ktorí sa starali o súťaž a nesmieme zabudnúť ani na našich priateľov, ktorí nás prišli podporiť svojou spoločnosťou, ktorí nás podporili aj finančne. Čiže ďakujem veľmi pekne starostovi obce Pelhřimov, ďakujem poslancom Českého parlamentu za účasť, ďakujem predsedovi ČMM a všetkým ostatným dobrým ľuďom, ktorí nás podporili. Poprosím veľký potlesk.
ještě jednou děkuji slovenským přátelům. A když vím, že den byl hodně dlouhý, tak mi dovolte, než na samý závěr. Milí trubači, vážené dámy, pánové, vážení hosté, vítězovi jsou známy, ceny rozdány, jak už tady bylo řečeno, a dříve, než druhý ročník československé soutěže mysliveckých trubačů, která se konala pod záštitou ministra zemědělství České republiky, pana Mariana Jurečky, vejde do historie, dovolte mi, abych poděkoval všem soutěžícím trubačům, kteří k nám přijeli z celé České republiky, ale i Slovenska, za jejich účast a krásné zážitky, které nám dnes připravili. Musím poděkovat celému přípravnému a organizačnímu výboru za skvělou spolupráci po celou dobu přípravy soutěže, zvláště 3P z klubu trubačů při ČMMJ. A je to podle abecedy Petr Duda, Petr Šepavý, Petr Votava. Dále musím poděkovat. Dále musím poděkovat panu Janu Štolovi, předsedovi krajské kulturně propagační komise okresního mysliveckého spolku v Pelhřimově a všem jeho spolupracovníkům, kteří byli hnacím motorem příprav, ale i zajištění celého průběhu dnešní soutěže. Velké poděkování patří rovněž městu Pelhřimov a jeho starostovi panu Františku Kučerovi za velmi vstřícný postoj a velkou podporu této soutěže. Bez nich bychom byli těžko schopni to zorganizovat. Poděkování si zaslouží i domov seniorů, kde vám byl připraven oběd. Samozřejmě poděkování patří i firmám, jednotlivcům, včetně Českomoravské myslivecké jednoty, za finanční a věcnou podporu. Nemohu zde jmenovat všechny, takže děkuji všem za zdárný průběh soutěže. Děkuji porotě za spravedlivé rozhodování, všem čestným hostům, kteří nás navštívili, i všem návštěvníkům dnešního dne. Nesmím zapomenout samozřejmě za vzácnou návštěvu zástupců Slovenského polovnického svazu, kteří k nám vážili tak dalekou cestu. Ještě jednou vám všem děkuji. A než ještě ukončím ročník, chtěl bych poděkovat všem účastníkům štafety za krásný výkon v nelidských podmínkách. Skutečně v nelidských, ale přesto je to krásný a všem vám moc děkuji a gratuluji. A nyní... tedy druhý ročník československé soutěže mysliveckých trubačů prohlašuji za skončený. Ať žije třetí ročník československé soutěže mysliveckých trubačů 2017. Provolávám myslivosti a mysliveckým trubačům zdar. A kde bude? Kde bude? Milí přátelé, oficiality touto chvíli a dvěma fanfárami, které zazní za chvilku, oficiality skončí. Je před náma krásný večer, který si určitě báječně užijeme. Zvu vás proto všechny na raut a společenský večer do kulturního domu tady v Pelhřimově. Potom tam všichni se odebereme. Všichni jedním chumlem, aby jsme nikdo nezabloudili a všichni jsme tam byli. Takže přátelé, děkuji a krásný večer. Prosím.